Ahoj, vítám vás u nového videa z nového kanálu, teda like a odběr a tohle bude převážně Roblox kanálu. Nás se ptáte, co to máš za to, za skin a já nevím, já jsem si prostě vzal jiný účet. Tu hru jsem hrával dřív, takže myslím, že trošku umím, tohle je všechno, protože tady budeme bojovat. Můžete dát like, odběr, že já už vím, co se to dělá. Víš, jak mě třeba tady fajtit týpky. Úplně to nevypadá. Jako spíš vůbec ne. Já, to jsem co za týpka. Jo, to ten kanál bude takovej prostě o ničem. No teďka jsem ho docela rád. No to už je konec pro mě. Super. Jak se odpal? No pojď. Co? Já zvládnu. Jdeme na něj. Co děláš? Máme spolu ne, ty prostě po něm. Ne, co dělá? Tak pomož, ne? Když chceš mi pomoct. Děkuju, no. Na ten avatar bych si měl změnit hodně. Už se připojovat nebudu, ale připojím se tady. Ne? Wow. Aspoň někoho. Au. Jo, to je dobrý docela člověk. Jo, to je hodně dobrý člověk. To je hodně dobrý člověk. Hodně dobrý člověk. Jako tak na takovýhle úrovni zase nejsem. Jo, já půjdu a udělám chro. Co to mám teďka jako dělat? Chro, boj. Boj. Hoho. Jo, tohle bylo tak asi celý video, tak můžete dát like, odběr a čau.